Na celý den. Tady mám vajíčka s vločkama, já tomu říkám ovesná placka. Tady mám nachystané 600 g hovězího masa, 50 g rýže, protein po tréninku a tady, kdybych potřeboval, tak si dám trochu kratomu, ať tady jsem dobré náladě, kdyby na mě přišel nějaký problém, jak znáte to v dietě, jste prostě unavení, tak vám to nemyslí, tak abych byl veselý. Takže tohle je moje jídlo takhle na nějaké tři další jídla. Já mi to zní divně, ale asi to chápete. Večer už budu doma, takže si navařím další maso. Nechci si sebou natáhat víc masa, protože přece na venku je krásně teplo a to by se to mohlo zkazit.
Gulliver Fitness. A je to ve Splitu. No a proč je dneska neděle a skoro všechno je zavřené, tak jsme chtěli, že tohle je 24 hodně otevřené fitko. Když se tady rozhlédnete, tak je to super, protože je tady spoustu klecí na dřepování, benchování, vrtvolování. A pak jsou tam techno gym stroje, to není taková i paráda, ale dá se na tom cvičit. No a tahle část je nejlepší. Dívej, jak to tady vypadá. Prostě tohle je fajn. Dokonce tady na nohy mají nějaké hemry. A tahle zóna, tahle část je super. Vstupné stojí nějakých 10 euro. A v ceně je vlastně vstup jednodenní. S tím, že tady nějaká výřivka nebo sauna. Výřivka nevím, ale sauna tu je. Samozřejmě my tam nepůjdeme, my půjdeme k moři. Si dáme trénink a jdeme k moři. Takže docela fajn. Dobrý, můžeš odložit, budu potřeba pomoct teď to další.